dobrý večer. Jsem rád, že jste přišli na dnešní přednášku o Apple Watch. Proč vlastně tato přednáška? My tady na FITu máme dva předměty o iOSu. Jeden začátečnický kurz pro bakaláře a jeden pokročilý. Já jsem Martin Puntutel, garantuju ty předměty a Dominik je tady učí spolu s dalšíma lidma, kteří jsou od nás z EKI. Takže neučím jenom tady na FITu, ale taky máme firmu EKI, která skrýt je tady Honza a je to taky student na FITu. A máme dlouhodobý projekt, což je Apple Fest, a když vyšli nový Apple Watch, tak jsme neledili a zavčas jsme proto udělali tuhletu appu, o který bude ta přednáška. Minulý týden v rámci toho magisterského předmětu, který se jmenuje My iOS, jsme měli vlastně podobnou přednášku a byl o ní tak obrovský zájem, že jsme se rozhodli udělat tu přednášku trošku jiným duchu pro víc lidí právě v této větší posluchárně, protože tam ta kapacita byla omezená na nějakých 25 míst. Takže doufám, že si tady ten večer užijete. Teďka už předám slovo naší hlavní hvězdě, což je Honza Mísář. Dominik Veselý mu bude sekundovat a na závěr bude určitě spousta prostoru pro dotazy, a případně když budete chtít vědět nějaké další věci, co děláme třeba v EKI, nebo jít sám prostě na pivo, tak v NTK máme rezervovaný stůl, takže kdo ještě nebude unavený a vyčerpaný, tak po přednášce se tam může přesunout, ale to já ještě připomenu na konci přednášky. Takže já děkuji, že jste vydrželi můj úvod a teďka už nechám prostor duchu. A děkuji Martinovi za slovo, já vás tady vítám, děkuji, že jste přišli. Nejdřív teda řeknu, o čem si dneska povíme, tak ze začátku řeknu něco obecně o Apple Watch, co to vlastně je, spíš jakoby ze spotřebitelského hlediska, a pak postupně budeme zabředávat do nějakých větších technických detailů, až se podíváme na nějakou ukázku kódu a nakonec ukážeme naší v podstatě už hotovou aplikaci pro Apple Fest. Nejdřív se teda zeptám, jsou tu nějaký iOS vývojáři? Nebo někdo, kdo má zkušenosti s iOSem, zvedněte ruce, prosím. Jo, no, tak dobrý, aspoň pro někoho to bude ta technická část. Teď teda chtěl jsem pro ostatní taková celá motivace začít. Teď tím samotným hodinkám, právě, jak jistě víte, tak Apple je představil v září loňského roku. Start prodeje je naplánovaný na 24. dubna, což je někdy za 10-11 dní. V pátek 9 ráno byly spuštěny rezervace a co jsem sledoval německý Apple Store, tak během dopoledne byly všechny ty hodinky pryč a už byly psaní jako nedostupní. Takže Apple se opět podařilo to zase jako vyprodat, ač vlastně to zařízení nikdo jako neviděl, nikde se ho nemohl někdo vyzkoušet, tak stejně to lidi chtějí. Jo. Takže to jako ve spojení s tím marketingem Apple opět se jim podařilo kolem toho udělat obrovský boom. Tady už vidíme ty hodinky, dělají se ve dvou velikostech a ve třech edicích, které uvidíte za chvilku ty edice. Ty dvě velikosti jsou 42 a 38 mm. Ty hodinky jsou hardwareově a všema funkcemi, tlačítkama, vším úplně stejný a liší se opravdu jen velikostí displeje, takže to není třeba jak u iPhoneu 6 a 6 Plus, kde třeba 6 Plus nabízí landscape mod na home screen a nějaké další věci navíc. Tyhle hodinky jsou fakt úplně stejný, liší se jen tou velikostí. Tady už vidíme takový ten nejzábavnější slide asi. Tohle jsou ty tři edice, je to sportovní edice, ta taká asi obyčejná, prostě Watch, a poslední Watch Edition. Tam vidíte ty cenovky, hned takhle z úvodu řeknu, že tamhle na těch posledních, na těch Watch Edition, jsem se opravdu nespletl v desetinní čárce, opravdu stojí 10 000 až 17 000 dolarů, což je překušku pro 4 milionů podobně. Tak když vidíte ty ceny, tak by vás možná asi jako napadlo, že v ní bude nějaký zásadní rozdíl, že když teda jako za to dám těch 4 mega, takže teda budu mít něco lepšího, což jako tak vůbec není. Ty hodinky jsou všechny hardwareově úplně stejný a v podstatě jediný, v čem se liší, tak jsou ty designové pásky. A ještě teda v tom, že ty sportovní jsou hliníkový,
Ta prostřední edice je z Nerezu a ta zlatá edice, ta Watch Edition, je teda z nějaký jako super slitiny zlata. A safírový sklo nebo něco takové. Já mám taky pocit, že to sklo mají všichni taky stejný, já to úplně nevím, ale možná mají lepší sklo. No každopádně jako ten peněžní skok tam rozhodně jako neodpovídá nějaký zásadně lepší vybavenosti. Teďka teda ušetřili jsme 250 tisíc, no, tak si nekoupíme Fabii a koupíme si teda hodinky zlatý, tak co nám to teda jako vlastně přinese a co ty hodinky umí. Mají dotykový displej, který podporuje novou technologii Force Touch, kterou jste možná slyšeli i ve spojení s novýma MacBookama. Mají to touch pady v nových MacBookách. A je to v podstatě technologie, kdy kromě obyčejného tapnutí na ten displej ty hodinky poznají, když na nějakoby víc zmáčknu, no, stejně jako ty touchpady. Používá se to tam potom v podstatě v tom uživatelském rozhraní, ukážem si, k čemu je to potom dobrý. Mají v podstatě dvě tlačítka. Jak to vidět? Není to úplně zajímavé. Je to ten, to horní tlačítko. Na tom dalším. Na tom dalším. No tady, mám to tady. A nebo už můžu vlastně pokojit na další. A nemůžu na tom. To horní tlačítko, tak to Apple pojmenovalo Digital Crown. A má to být v podstatě nějaká podobná revoluce v ovládání, jako byl třeba click wheel na iPodu. Kdo neznáte iPody, tak pod displejem to mělo takový kolečko, který jednak bylo tlačítkama, ale jednak se po něm dalo také jako jezdit prstem a dalo se tím jako scrollovat. A tohle to má teda taky tu funkci, dá se to zmáčknout, takže to funguje jako tlačítko a zároveň tím jde otáčet a používat to třeba ke scrollování, nastavování timerů a různým dalším věcem. Pod tím je ještě jedno obyčejné tlačítko, ukážem si, k čemu je. Dál to má mikrofon a nějaký malý reproduktor, což je tam teda především kvůli telefonním hovorům, takže opravdu budu moc takhle jako mluvit do hodinek, což nevím, jak jako je kvůli moc. A hlavně to tam taky z důvodu hlasové asistentky Siri. Má to NFCčko, takže se tím dá platit. Pak to má Bluetooth pro spojení s telefonem, že jo, by nám tam vůbec chodili ty notifikace, aby to nějak fungovalo. Potom to má senzor srdečního tepu. To je dobrý na použití s nějakýma sportovníma aplikacemi, k nějakému trackování a případně i nějaký zdravotní aplikace. Možná jste slyšeli o Research Kitu, který jako teďka představil. Nebudu si tady dlouho povídat o tom, co to je, když tak někdy přečtěte, to je na dlouhý povídání. Pak to má takzvaný Taptic Engine. To znamená, ty hodinky nebudu obyčejně vibrovat, ale měli by vám tak nějak jako mačkat na zápěstí. No, na ruce jsem to neměl, takže se to těžko popisuje, nevím, co to přesně má dělat, ale mělo by vám to ne prostě vibrovat, ale tak jako nějak tisknout zápěstí. No. Tak. Nabíjí se to takovým způsobem, je to magnetická nabíječka, je to něco podobného jako třeba MagSafe na MacBooku. Mělo by to vydržet cca jeden den. Což tyhle ty údaje jsou nějak zprůměrovaný z nějakých statistik, jakože je spočítaný, že se xkrát podíváte za den na hodinky, přijde vám nějaký počet notifikací, pustíte si nějakou aplikaci, je to nějak zprůměrovaný, měl by to vydržet jeden den. Ten jeden den je teda myšlený jako pracovní den, to znamená nějakých 18 hodin, netuším, takže jako 24 hodin to rozhodně není. Má to 8 GB paměti, tu můžete použít jednak pro hudbu a jednak pro obrázky. Což teda moc nevíme s Dominikem, teď jsme se zhodli jako nevím na co mám. Fotky, jako tady máš fotky z dovolený, okay, jo, byli jsme jako u moře, hudba asi jako taky nevím, jestli se vám bude chtít chodit a poslouchat jako hudbu prostě u toho. Sluchátka no, problém si k tomu nebudete si přemýšlet. Sluchátka tam někdo připojit, protože ten má jako klasický jack, ale má to ten Bluetooth a jdou k tomu klučkový sluchátka, takže to si řeknete jako super, koupím si k tomu klučkový sluchátka a budu poslouchat, tak to jako jde. Jo, dvě hodiny nejsi vám dvě hodiny nejsi vám pozici, já jsem ale ty fotky mi přijdu jako o dost jako větší úlet, že až se tam jako prezentujou, že tím digital crownem se teda jako zoomovat a takhle, tak já myslím na 4 cm displeji, chci teda pokázat fotky, no. Ale jako můžeme, tak. To je z těch hardwareových parametrů asi tak všechno. Určitě jste si všimli, že jsem nezmínil žádnou GPSku. Takže takový to, že si teda koupím za 4 mega hodinky, k tomu za 5000 blůčkový sluchátka půjdu běhat, bude mi to měřit tep, tak paráda, ale trasu mi to nezaznamená.
Ty hodinky nejsou ani vodotěsný, mají teda nějakou tu specifikaci IPX7, myslím, což je nějaká odolnost proti nějaký stříkající vodě nebo zapídlého. Měly by vydržet snad do metru do vody, ale jako na žádný plavání to asi úplně není. No a teď se teda nabízí jako tady takový podněty k diskuzi, k čemu ty hodinky teda jako budeme používat. Chceme nabíjet hodinky každý den. Ta otázka, můžeme pak potom, jako, můžete se zatím zamyslet o tom. Tak, to je teda vlastně všechno z toho hardwareu. Teď si ukážeme, jak funguje to uživatelské rozhraní. První, co na těch hodinkách uvidíte, když je zvednete takhle nahoru, tak je ten ciferník samozřejmě. Ty ciferníky se dají přepínat, je jich tam od Apple spousta přednastavených, dají se i různě customizovat, upravovat, dají se měnit barvy, na těch číselníkách se dá, styl těch čísel se dá udělat, všechno možný. Dá se tam přidat počasí, to tady všechno na tom videu můžete mezi tím vidět. Co je blbý, tak tomu chybí jakýkoliv API, to znamená, že vývojáři nemají možnost tyhle ty watchfaces programovat svoje. To je nevýhoda například oproti Androidu nebo třeba Pebble hodinkám, jestli znáte, tak tam těchto z těch stylů ciferníků je prostě spousta, můžete si je stahovat a tak. Tohle to předpokládáme, že v nejbližší době Apple jako uvolní. Myslíme si, že tam bude podobný progres, jako byl i v iOSu. Jo? V prvním iOSu nešlo změnit ani pozadí v podstatě na homescreen, nešlo tam vůbec nic, ale Apple to postupně začal uvolňovat a dával vývojářům víc a víc možností, takže se dá očekávat, že tady to bude v podobném trendu. Další věc, kam se teda z té homescreen můžeme dostat, tak je menu tzv. Glances, což teda takhle tím swipenutím nahoru se dostaneme do zobrazení, kde máme vedle sebe naskládané aplikace. A jsou to v podstatě jenom, bych to řekl, takový statický obrazovky, které jsou read-only, nejde s nimi nijak interagovat, nejdou ani scrollovat a je to jenom úplně nějaká rychlá jedna informace. Typický použití je třeba právě počasí. No, podívám se a vidím, kolik je stupňů. Po úkolníčku, že vidíte, kolik vám ještě ten den zbývá udělat nějakých úkolů. U našeho Outdoorfestu je to nejbližší den, nejbližší vystoupení. Tak teď se tady nabízí další otázka k diskuzi, jestli jste si všimli, tak když takhle ty glance zapnu, tak oni se mezi nima hejbe jako takhle, že mezi nima swipeuju. No a teďka jako já tam budu mít těch glance 20, že jo, protože mám 20 aplikací a budu mezi nima jako takhle matlat. To nemusí úplně dobrý chuj. Ale předpokládáme, že teda někde v nastavení budou samozřejmě vybrat nějaký, že si vyberu jenom 4 a ty ostatní tam jako nebudou. A stejně mi to, ta navigace v tom nepřijde úplně. Tak další, kam se můžeme dostat z toho ciferníku, je swipe na druhou stranu, nevím, jestli nahoru nebo dolů, takhle. Tak a tam vidíme v podstatě seznam všech notifikací. Tu notifikace chodí samozřejmě z iPhoneu přes ten Bluetooth. A víc než ten seznam, tak jsou zajímavý v podstatě dva mody té notifikace. Vám teda někdo napíše nebo se něco stane na telefonu a hodinky vám zmáčknou na ruku, je zvednete a vidíte první obrazovku, což je takzvaný short look interface, kde máte jenom logo té aplikace a nadpis té notifky v podstatě. Pokud s těma hodinkama vydržíte o trošku díl, tak se vám otevře ta druhá obrazovka, to co je napravo, což je takzvaný long look interface. A ten už je přizpůsobitelný vývojářem, to znamená, vývojáři si tam můžou dát v podstatě cokoliv chcou. Jo. Tohle, co je tady, tahle část dole, už je v podstatě celá custom, tam jak je to bohem a bohem. Tak na ty notifky jde i hned reagovat z těch hodinek. Je to... Ty akce byly představeny někdy v iOS 8 můžou mít notifikace přímo při zazení nějaký akce, tady to vidíte, je to třeba, přijde mi pozvánka, tak ji hnedka můžu jako akceptnout, nebo jak se do Facebooku posílají třeba ty palce, no, jenom poslat palec, jakože OK, tak tohle to tam je třeba udělat ne. Tak, to je asi všechno k těm notifkám. Jo, tak, a teď se dostáváme teda k tomu, k čemu je to druhý tlačítko.
Když zmáčknete, tak se dostanete také do nějakého seznamu oblíbených svých kontaktů a některý ten kontakt si vyberete tím click wheelem a můžete jako s ním teda začít nějak jako ho kontaktovat. Přes ty hodinky tomu člověku můžete zavolat, napsat SMSku, anebo mu, pokud má Apple Watch, posílat dotyky nebo svůj tluk od srdce. Ty dotyky, to je takový zajímavý věk, on se říkal o tom Force Touchi, tak jako vy čím silnější jako zmáčknete na ty hodinky, tak tím silnější ty hodinky jako zmáčknou na to zápěstí tomu člověkovi na druhé straně. Což tak jako mi přijde, že jako, jako nejblíž kam se lidstvo jako dostalo s nějakýma jako kyberhrátkama, a že s tím přijde zrovna jako Apple, to mi opravdu teda jako by mě nenapadlo. Zajímalo mě, jestli to někdo bude používat a jak. Ale jako opravdu zajímavý. No, takže to volání teda to, jak jsem říkal, prostě mluvíme do hodiny. Zajímavé je to posílání těch zpráv. Jsou tam v podstatě dvě možnosti, jak tu zprávu poslat. A to buď to tam máte přednastavení krátké zprávičky, které si nastavíte v iPhoneu jako prostě OK, I'll be there, nějaký prostě přednastavené zprávy, anebo to můžete nadiktovat přes Siri. A potom se to pošle buď to jako hlasová zpráva, anebo jako převedení textu. Ty dotyky, to je tady vidět takhle na té aplikaci, když také dvakrát zmáčknu, tak to začne snímat můj tep a pošle to tomu druhému, jak mi jako buší srdce. Tak, potom se ještě teda z toho ciferníku můžeme dlouhým podržením toho Digital Crownu dostat do rozhraní Siri, takže jim můžeme diktovat nějaký pokyny, jak nám vytvoří appointment, všechno možný. To by mělo fungovat dokonce i tak, že jenom zvednu hodinky a řeknu hej Siri, a mělo by to jako zareagovat a začít to se mnou mluvit, takže to by ani nebylo potřeba. Poslední věc, s tiskem toho Digital Crownu na obrazovce toho ciferníku se dostaneme do hlavního menu všech těch aplikací. Tady zrovna by se to video hodilo nejvíc, ale já jsem žádný pěkný moc na to nenašel. Tato obrazovka je scrollovatelná, to znamená, můžete těma ikonama posouvat. Dělá to takový fakt jako hezký efekt, tak mě mrzí, že to video nemám, ale tak se na to někde podíváte. Dál to jde taky ještě zoomovat, to znamená, když otočíte s tím Digital Crownem, tak všechny ty aplikace, teda ty ikony se přiblíží, případně jako oddálí. No a to je asi tak z toho hlavního ujíčka tak nějak všechno. Já ještě teda zopakuju, ty aplikace, o kterých teda tady dneska hlavně chceme mluvit, tak se teda objevují v podstatě ve třech podobách nebo ve třech různých režimech. Je to jednak ta Glance interface, kde teda máme jenom statickou obrazovku s nějakou rychlou, jednoduchou informací. Potom je to ta notifikační obrazovka, kterou můžeme upravovat. A poslední je ta samotná aplikace, kterou teda spouštíme tady kliknutím z té domovské obrazovky. Teď už přejdu teda tady trochu techničtějším věcem. Ty hodinky jsou spojené s telefonem přes Bluetooth. To znamená, je tam určitý omezení v nějakém dosahu. No, já třeba používám chytrý hodinky a když chci třeba jako doma, aby mi to fakt všude došálo, abych nemusel mít ten telefon v kapse, tak ho musím doma fakt jako dobře umístit ten telefon, aby mi to všude došálo. Tak tohle z toho Apple vyřešil trochu líp. Nemusí to dosáhnout blůčkem, stačí, když jste na stejný Wi-Fi. To znamená, pokud ten telefon i ty hodinky jsou na stejný Wi-Fi, tak můžete jako ještě dál než ten došáhnout. Tady na tom grafu vidět, že ta aplikace na těch hodinkách je v podstatě jenom rozšíření. Funguje to jako extension, je to něco podobného jako třeba widget do notifikačního centra. Možná jenom, že by bylo dobré teda říct, co to znamená jenom jako rozšíření. To znamená, že opravdu v současné době není žádná možnost, abyste měli jakoby samostatnou aplikaci na Apple Watch. Jo? Vy potřebujete mít, to je i ten důvod, proč v současnosti potřebuje iPhone, nebo Apple Watch potřebuje iPhone, protože neexistují samostatné aplikace na Apple Watch, existují aplikace na iPhone, které mají rozšíření pro Apple Watch. To je asi to nejzákladnější, co on zaříkal, že vlastně očekává se, že se to bude dál rozvíjet. Úplně stejně jako v prvním iPhoneu, nebo v prvním operačním systému pro iPhone, nebyl žádný App Store, nebyla žádná možnost si stáhnout vlastní aplikaci. Tak úplně stejně není nic takového teďka pro ty hodinky. S tím souvisí teda mimochodem i distribuce těch aplikací. Neexistuje žádný store na hodinky, prostě to jde s tou aplikací společně, s tou mateřskou v podstatě. Do té aplikace
se deleguje v podstatě každý zmáčknutí, každá akce se deleguje všechno do iPhone. To znamená, ta aplikace v těch hodinkách je ve své podstatě úplně hloupá. V ní je pouze nadefinovaný to uživatelský rozhraní a ty data a všechny ten obsah tam plní ta aplikace. No, tak to je asi takhle z toho základu všechno, tak se asi podíváme teda na nějaký ten kód. Asi jo, tak přerušíme to takhle, jestli máte k tomuhle stovu nějaký dotazy. Co ty hodinky umí, nebo co jsme tady neřekli, určitě toho dost na co se ptá. Jestli vás něco zajímá. Zajímavý může být, že co když si vypnu Bluetooth a ty hodinky mi teda jako nebudou fungovat. Ale vypnout Bluetooth si můžete a nebude vám fungovat v autě handsfree, ale hodinky vám budou fungovat furt, protože to, že si vypnete v iPhoneu Bluetooth, je, že si ho vypnete jako pro sebe, ale to si ho bude používat dál pro ty hodinky. Jo, to je jedna taková jako zajímavá věc, která doufám, že za předpokladu, že to je spárovaný s hodinkama, jo, že to zase jako, když to spárovaný s hodinkama není, takže se opravdu jako vypne. A pak teda druhá věc je, že opravdu je potřeba mít ten telefon, takže kdykoliv, kamkoliv jdete, co se stane, když ten signál se ztratí, tak se vám vlastně, a máte zapnout tu aplikaci, tak vlastně se stane to, že ta aplikace se jako přeruší. Jo, zobrazí se vám tam takový červený blesk, s tím, že to ztratilo spojení, aplikace je frýzla, vy nemůžete nic jako s ním dělat, vidíte poslední tu vygenerovanou obrazovku a tam jste jako skončili do té doby, než vlastně jakoby se spojíte s tím telefonem znovu, a nebo než vyskočíte z té aplikace a budete poslouchat tu hudbu nebo se prohlížet ty fotky, něco, co můžete dělat i bez toho telefonu, koukat se na hodiny třeba. Jo, takže se tak jako v kostce si teda jako koupit nejlevnější hodinky za 10 000 a vlastně se k ničemu, protože k ním potřebuješ za 20 000 jako iPhone. No. Na druhou stranu je to ten začátek. Jo, Apple jasně vydal prohlášení, že dokonce tohoto roku by chtěli uvést SDKčko na vývoj samostatných aplikací pro Watch. To znamená, stačí mi už pouze hodinky, nemusím mít telefon. Jo, takže už si přesně budete moct stáhnout speciální sportovní aplikaci typu Runkeeper jenom čistě pro vaše watch, ale bude vám k ničemu, protože tam nebude GPSka. Jo, ale prostě pořád budete mít už možnost mít ty samostatné aplikace. A net to má ty hodinky, jako by 3Ečko, nebo? Ty hodinky jsou v podstatě opravdu jakoby prodloužený displej toho iPhoneu. No, bez toho iPhoneu to prostě jako fakt nic neumí. Jo. A teď se nabízí ta otázka, jestli se teda na to koukat jako na hodinky. Jo, to jsme řešili právě na té přednášce, co byla v úterý. Možná je potřeba to vnímat jinak než jako hodinky. Přece nebudu každý den nabíjet hodinky. Když jste měli 33 desítku a taky jste ji nabíjeli jednou týdně, pak vám byl smartphone, no tak ho dneska nabíjete každý den a nikomu vám to nepřijde divný. Jo. Tak třeba prostě za 5 let budete každý den nabíjet hodinky, ale jak vám to přijde v pohodě. Jo, už tady tyhle z těch změn v tomhle segmentu bylo několik takových a vždycky jsme se tomu jako přizpůsobili, tak třeba nám Apple ukáže, že je to takhle, jako, že to takhle chceme. Jo, to tady bylo několikrát. Ještě k těm sportovním funkcím, třeba tam jako mám sportovní hodinky jako za pár korun a ty tu GPSku mají, jo, ty si to jako zapamatuju a to, a proto vlastně člověk chce víc sportovní hodinky, jak třeba to jako Apple dojde, vydají to hnedka jako v Apple Watch Sport 2, který už to budou mít, a nebo vydají všechny nové hodinky jako a ty lidi, co si koupili teďka ty hodinky za 4 mega, zapláčou a koupí si jako vyhodí a koupí si nový, jo, ale aby měli GPSku, ale... Na to bych právě navázal tou cenou, která mi přijde teda naprosto přestřelená, protože vy si teďka tady koupíte hodinky za takovýhle jako pro mě naprosto jako neuvěřitelný peníze, jo, za to se dá koupit vůbec víc užitečných věcí a za rok nebo za dva je jako vyhodíte, protože je to jako vydá nový. Protože zjistíš, co všechno ty lidi v rámci těch jakoby toho používání zjistit, co všechno ty hodinky ještě potřebují navíc nebo naopak nepotřebují. A takže jako tady ten první, ta první verze je podle nás pro hodně jako pro tak jako nadšence a hodně jako experimentátory, tady dotaz. No a jenom ještě k tomu 4 mega, třeba si koupí Rolexky za 4 mega. Jasně, no, ale ty máš celý život. Ale ty máš celý život. Jako z módy a nevídou
budou ti fungovat. A dotahují se sami a není potřeba nic řešit, baterka v nich není třeba. A hlavně jako představa toho, já nevím, máte všichni asi smartphone, tak já mám teďka tenhle současný telefon, mám 2 roky, 2,5. Ta baterka jako fakt už mi moc dlouho nevydrží. Ta představa, že jako za dva, že si koupím hodinky za 15 000 dolarů a ta baterka mi jako odejde za 2 roky v nich a budu pak muset non-stop chodit tady s USB nabíječkou. Je fakt jako zvláštní, že bych aspoň čekal tady tohleto fakt high-end modelu, že jako Apple má nějaký, já nevím, třeba jako unlimited jako replace prostě do životní záruku na baterku nebo něco takového. To mi přijde fakt jako crazy tady z toho modelu jako v takovýhle elektroniky, takováhle cena přesně kvůli těm baterkám. Já říkám, já bych to úplně nezatracoval, třeba nám Apple ukáže, že je to takhle správně, že to tak chceme. No ne, otázka, jestli jakoby, a to je možná trochu kasířská myšlenka, jestli si spíš teďka nezvykneme na něco takového, jako je třeba Fuelband, Fitbit, nevím, každý co má rád. A že by to sice jako byla prodloužená ruka toho mobilu, ale vlastně víceméně jako ty notifikace stačí, aby nám to jenom řeklo, hele, něco se děje, podívej se na mobil, co se děje. Tak to je možná jenom taková trošku kacířská myšlenka. To mám třeba ty hodinky, co mám já, to jsou Pebble, tak ty v podstatě dělají tohle. Jasně. Že mi jenom ukážou ty notifky, já si tam teda tu krátkou zprávičku, co se do té notifky vejde, jako prohlídnu a řeknu si, jo, teď mě to nezajímá, telefon nevyndám. Super, teda možná dotaz tady, máme dost asi reprezentativní vzorek. Kolik z vás, co tady sedíte teďka, má rádo push notifikace na vašem mobilu? Jeden, dva. Koho jako vyloženě jako otravujou, že se třeba jako vypíná? Si 3 a zbytku je to tak nějak asi jako 1. Je třeba jako u spoustu aplikací typu e-mail, to musím mít vyplý, protože prostě bych se nedělal nic jiného, než jako furt se koukal na ty hodinky. A kolik vám ty hodinky ušetří času? Jako 2 vteřiny, než si to vyndám kapsy, pokud to mám v kapse, a 0 času, pokud je mám telefon na stole vedle sebe. Takže se koukat se na to jako na čtečku notifikací za takovýto peníze je docela jako... To je pravda, že ze svých zkušeností já mám jako ty notifikace na těch hodinkách prakticky pořád vypnutý, že obzvlášť třeba... jako, jsme u toho. Jako vývojář aplikací, jako... Většinu si to dnes trávím takhle jako u počítače, je na tom položený ten telefon, na kterém testuju ty aplikace. A mně teďka přijde zpráva, tak první co, tak se mi rozsvítí telefon, zavibrují mi hodinky a pak mi to ještě vyskočí jako na počítači, protože to mám všechno spárovaný, že? A teďka jako mi přijde 5 zpráv a z toho by se člověk jako zbláznil, takže říkám, no, třeba to mám jako dost velkou část jako dne vypnutý ty notifky, no. Tak. Takže jestli asi ještě nějaký dotazy takhle k tomuhle, asi nic, tak asi to přijde. Jak se v tom vůbec dá vytvořit ta aplikace? Jak se to dá teda pro teda nějakou tak. Tam dejte chvilku, já se musím trochu nějak přinastavit display. Jak je to tam vidět? Dobře, tak já se takhle smířím s tím, co tady mám. Tak já tady vytvořím teda nový projekt. Bude to nějaký jenom demíčko. Ta mateřská aplikace, tak na té teďka vůbec nezáleží, takže tam hodíme nějakou úplně jednoduchou. Dáme Application Demo. Tohle je obyčejná úplně aplikace, je tady nějaký klasický app delegát, nějaký jeden view controller, to nás teďka ani moc nezajímá. Ještě taky větší, a myslím, že ještě jednu věc. Se lepší tak, máme teda obyčejnou aplikaci, kde si ji spustíme. Tak, pochopitelně nedělá vůbec nic, my jsme nechtěli vidět, co dělala. Přidáme si tam teda ty hodinky, což se dělá tak, že si přidáme tady nový target. Je to v podstatě podobné, tady jak jsou ty application extensions, tak tady je třeba ta today extensions nebo action a tyhle různé věci, tak ty Apple Watch jsou
úplně na stejným principu. Bude se to jmenovat takhle, notifikace teď řešit nebudeme, ambulance taky ne. Tak, tady můžeme vidět, že se nám v tom projektu přidali dvě nové složky. Je to WatchKit Extension a WatchKit App. Když to odebřeme, tak můžeme vidět, že v té WatchKit App je v podstatě opravdu jenom interface, kde my si tady potom později teda navrhneme něco, naskládáme tam nějaký tlačítka tak, a katalog obrázků. No, nic jiného tam není. Veškerý kód je tady v té WatchKit Extension. Ta WatchKit Extension má i svůj tady info plist, má svůj bundle identifikátor a takhle. Je to opravdu úplně oddělený od té mateřské aplikace. Nejdřív si řekneme něco o tom uživatelském rozhraní, co se tam všechno dá teda vytvořit. Tak, kdo znáte iOS, tak tady je v tom uživatelském rozhraní trošku rozdíl. Tady se to nalajoutuje pomocí nějakých třeba frames, nějaký polohy nebo něčeho takového. Tady se prostě ty prvky skládají pod sebe a layoutují se tam sami. No. Znamená, že já teda tady vezmu nějaký tlačítko, natáhnu tam, pod to dám tady switch, on se dá pod to, dám tam label a také tam prostě můžu skládat ty věci. No. To znamená, že jestli chci ten label teďka vzít a posunout jako někam semka doprostřed, tak ne. No. Tohle se dá řešit, nebo musí řešit tady prvkem, který se jmenuje group. A to je v podstatě to největší kouzlo, kterým tady jde jako s tím ujíčkem nějak jako hýbat vůbec. Ta group se chová právě tak, že do ní můžu dávat víc těch prvků. Tady mám něco špatně. Teďka tady mám skupinu, ve které jsou dvě tlačítka. To jedno teda sice není vidět, ale to je způsobené tím, že máme tady layout horizontální. Ta skupina může mít vertikální layout, to znamená, že dá pod sebe, anebo horizontální. Každý ten prvek může mít různou šířku. Buď to jí máme fixní, že tomu dáme přesný počet pixelů, nebo to je relativně v podstatě k tomu superview, k tomu kontejneru, ve kterém to je, což teďka máme, že je to 100% té šířky, a nebo to může být size to fit content, takže by to mělo se sizeovat podle toho, jak je to veliký. Teda na tom bachnu zrovna není úplně ideální, takže dáme, že to bude 0,5. Okay, nebude. Tak už, nechci dělat čak. 0,5, tomu bílému bachnu dá taky 0,5 a mám jeden tlačítka vedle sebe. Jo? Pokud bychom chtěli to tlačítko na prostředek, tak se tady s tím dá dělat spousta triků. Můžeme říct, že výška nebude size to fit content, ale bude velikost kontejneru a řekneme, že třeba vertikální zarovnání je centr. A máme tlačítko uprostřed. Vyhodíme tohle, třeba to řekneme, že bude horizontálně centr a máme tlačítko uprostřed. No. Takže nezadáváme žádný souřadnice x, y, většinou ideálně ani žádný absolutní jakoby velikosti, všechno se to takhle sizeuje samo. Může to ADV i ten storyboard konečně jako použitelná věc, protože to vlastně jako tak má tak omezený možnosti, že tam nejde nic jako zkazit a nemůžete ani dělat vlastně nic tak dobrýho, co v tom normálně jde udělat, takže jako co jsem s tím pracoval, tak má to jako spoustu výhod, je to strašně jako jednoduchý, funguje to všechno samo, ale zase to má nevýhodu v tom, že když chcete udělat tam fakt nějaký jako trik, tak to prostě třeba taky vůbec nejde. Jo? Ale přesvědčil jsem se o tom, ukážu to potom v tom App for Testu,
grafik mi něco nakreslil, na první pohled jsem mu řekl, no tak to na těch hodinkách nepůjde, a ono to nakonec jako nějak vymyslet šlo, jo? Takže vždycky se tady s těma grupama a s těma velikostma, s tím pozicováním a sizováním si vždycky nějak poradí. Já tady teďka, ono je to i dobře, protože jako tohle v podstatě ty vývojáře nabádá k tomu, aby používali ten layout, co tam Apple jim takhle nějak jako navrhl, a Apple se tím vlastně snaží nějak směrovat, jo? Aby ty hodinky byly ovladatelné, aby používali stejný ty uživatelské prvky. Pak přijde prostě, jo, vy to otevřete a přijde vývojář a namatlá tam ty prvky moc malý, nebude to potom vidět, bude to nekontrastní, jo? Jako tímhle s tím to prostě směřuje nějakým směrem, myslím si, že je to docela jako dobře. Tady, jak jste si určitě všimli, tak těch možností tady v tom menu, co já tam můžu přidat, tak jako není úplně moc. No. Když ukáž, nemá takový jenom rozdíl mezi. Ukážu rozdíl mezi. Tady řekním, že chci dát sem. Tady, když se podívám, co všechno můžu dát do klasické aplikace, tak je toho jako nesrovnatelně víc. No. Takže tady to klíčko je opravdu jako dost omezený, ale říkám, myslím si, že to jako můžu tam dát teda tu grupu, kterou používám jakoby jenom k tomu layoutu, to tam k ničemu jiným není. Jediný co, tak jde dát pozadí, jo, což se pak dá použít při nějakých těch jako trikách, které chcete udělat. Pak tam máme klasickou tabulku, to pak vysvětlím, víš, jak to funguje, je to trošku jiný než klasická iOS tabulka. Zase, v něčem je to výhoda, v něčem je to nevýhoda, víme si za chvíli. Klasický obrázek. Ten může být jak statický, to znamená, že ho máme v podstatě tady v těchto z těch asetech, v tomhle katalogu, ale jde do toho načítat klidně i z internetu, no, takže to není zase tak plně omezený. Separátor, to je prostě jenom linka, buď horizontální nebo vertikální na rozdělení. Klasický tlačítko, na tom budete skládat, jak to funguje. Dáme separátor pro tlačítko, pak tam může být switch, slider. Kdo znáte iOS, tak ve většině případů jsou to v podstatě nějaké alternativy, které jsou v UIKitu taky. Jo, label, slider, switch, to tam to všechno určitě znáte. Pak nějaká mapa, to tam dávat nebudu, protože bych musel strašně nastavovat. No a poslední věc je tady tohle z toho menu. Tam to chodím a tam ukážu, čím to pak funguje. Teďka si tu apku teda zapneme. Tady jenom ukážu, tímhle s tím spouštíme tu aplikaci, tu mateřskou, a tady se nám vytvořilo nový jako spouštěcí schéma právě na ty hodinky. Když se to podíváme, tak tady vidím, že se nám teda spouští ta apka a můžu ji na simulátoru spustit v podstatě ve čtyřech tady těchto z těch modelů. To se mi zapne právě ta hlavní aplikace, jako kdybych ji zmáčkl z home screeny. A nebo se mi zapne ten Glance Interface, který si vybírám tam z toho menu, a nebo si jakoby můžu nasimulovat notifikaci. Když tady dám tu notifikaci, tak se mi tady zaktivní tohle kuličko Notification Payload. Tam si můžu nasimulovat v podstatě to, co mi přijde ze serveru. No, takže já si tam vyplním nějaký JSON, co mi z toho serveru přišlo, a ono se to takhle spustí a chová se to, jak kdyby prostě na hodinky přišla notifikace. Takže i přesto, že ty hodinky v podstatě vývojáři do dneška nemají, tak mají téměř 100% jako možnosti, jak to testovat a jak na to vyvíjet. Tak to asi jdu řečí kolem toho, tak si zapnem. Kdo vyvíjí na iOS, tak ví, že jako jak zapnu aplikaci, tak se zaktivuje ten simulátor a skočíme jako před to, tak tady se to neděje. Tady musíte pokaždé jako takhle chytře přepnout. Tady vidíme, že ta mateřská aplikace se nám vůbec nezapnula, zapnula se teda jen ta hodinková. Tady máme nějaký aplikací button, switch, tady máme nějaký slider. Tak nám to nescrolluje. Kdybychom tam měli víc prvků, tak by to normálně automaticky scrollovalo. Jak jsem tady přidal to menu, tak to je právě ten zmíněný Force Touch. Jsem kdekoliv v té aplikaci, silně na to zmáčknu, stane se tohle. Jo, vyvolá se taková kontextová nabídka, do které můžu dát, myslím, až 4 položky, nevím teďka přesně, jaký je to maximum. Zase jsem tam jako dost omezený, můžu tam dávat svoje obrázky, svoje popisky,
ale to je víceméně všechno. Jo, ty obrázky můžou být ani barevní, bere se to jakoby podle alfa kanálu, jo, takže ten obrázek je v podstatě jenom template. Tak. To je z těch, to je z toho uživatelského rozhraní, asi takhle. Nějaký dotaz k tomu, jestli tomu někdo jako vůbec třeba nerozumíte, nebo máte jakoukoliv otázku k tomu, tak se klidně zeptejte a přerušte mě. Já tady mluvím o něčem, jako v čem už teďka další dobu dělám, tak mi to přijde jako strašně jasný. Jo? Takže jestli vám to nejasný není, tak se pak klidně zeptejte. S kombinací bylo, prosím, tam ukazovat. Kombinací bylo, když to taky mohl, to bych taky mohl. To vyhází ještě všechno. My si nám takhle vydáme, řekněme, mám dělat nějaký jakovický interface. Jo, už jim řekněme, že máme třeba obrázek a vedle toho chceme mít dva labely, jo. Tak si tam dám, představuji si, že si tam dám teda obrázek a vedle toho si tam dám nějaký label, to je v pohodě. A teď jako druhý label, ale já ho nechci jako pravou od toho, že jo. Takže tady se takhle nabízí ta ukázka toho, že ty grupy jdou samozřejmě jako vnořovat do sebe. Takže já mám teda nastavenou horizontální grupu, kde se mi skládají prvky vedle sebe. V tím mám obrázek, který bude takhle třetinovej. A vedle toho mám grupu další, která bude takhle 7.0, jo? A tahle sta už bude vertikální a do ní si můžeme dát tady jeden label a pod ní si dáme druhý label, jo? Takže ty grupy jdou i takhle skládat do sebe. Kdybyste byli chtěli dva labely vedle sebe, dát zase grupu. Tak. Těmhle svým objektům můžeme teda samozřejmě jako přistupovat i nějak z kódu, ale nikdy se v tom kódu nedostaneme k tomu samotnému UI view, tak jak jsme zvyklí v iOSu, že si šáhneme na view, podíváme se na jeho frame, kde je umístěný, jaký má alpha channel, na všechny tyhle vlastnosti. Ty objekty, k ním tady přistupujeme v podstatě přes jakoby proxy objekty. Jo? Nedržíme to UI view, ale nějaký jakýsi zástupný objekt, který mu teda říkáme, co on na těch prvkách samotných má nastavovat. Jo? Takže jsme tady, já jsem to jako zkoušel, jestli tady má nějaký prostě private selectory, jestli by na tu alfu třeba nešlo nějak šáhnout a podívat se na ní, nejde to. Jo? Takže je to opravdu jenom nějaký zástupný objekt, píšou to i dokumentaci. Tak, teď se teda mrknem, jak vůbec spojit teda ty prvky s tím kódem. To není vůbec nic složitýho. Je to v podstatě úplně stejné, jak když děláte s klasickým storyboardem na iOSu. Já si tady teda přidám nějaký prvek, abych měl co jako spojovat. Si dám nějaké tlačítko. A tak jak jsme zvyklí, tak tady tenhle ten kontroler, který je teda main, tak má tady nastavenou svoji třídu. No, což je tenhle ten interface kontroler, který jsem nám tady sám vytvořil. Tak a my teď pro něj můžeme odsud, klasicky kontrol a tažení, takhle se nechá natáhneme outlet, což bude, to nám bude ale víceméně jako k ničemu, takže si tam dáme spíš, chci. Tady jsem teďka teda možná trošku přeskočil, tak já tady jenom takhle natáhnu tu akci. To kliknutí ještě pohybu těch kontrolerů. Tím jasně jsme se to teda spojili s tím kódem. Tady když na to najdu, tak vidím, že teda tohle se metoda se zavolá, pokud na to tlačítko kliknu. Zvučíme se. Tak a tady ještě projdu, co se nám tady vygenerovalo vůbec za kontroler. Jakmile se ten kontroler edituje, tak se zavolá ta metoda evict with context, což je něco podobného jako prostě klasická init metoda. V tom kontextu si můžete předávat něco mezi kontrolerama. No, je to prostě object ID, to znamená, že si předat jakýkoliv objekt, třeba
pole nebo shinery, cokoliv. Je to dobrý třeba při pušování kontrolerů. No? Když jdu z jedné obrazovky na druhou, tak si mezi nima předám tenhle kontext. Tady bych měl teda nakonfigurovat ty objekty, to znamená naplnit tabulku datama, změnit řekněme třeba dynamicky nějaký barvy, načíst obrázek nebo něco takového. Pak tady máme metodu willActivate, ta se volá ve chvíli, kdy ta obrazovka bude aktivní. To znamená, je to v podstatě analogie třeba k willAppear na iOSu, to znáte. DeActivate, to je jasný, to je zase opačný, a tady už máme teda tu naší. Tady se podíváme, co se stane, když zmáčkneme tlačítko. Zmáčkneme na tlačítko a vidíme, že button T slává. No. Myslím, že nemá cenu se tady dál jako v tom šťourat a ukazovat, jako, co dělá switch. No, tak samozřejmě prostě, jakmile se změní value na switch, tak se ta metoda zavolá. A jakmile se změní hodnota tady slideu, tak se to zavolá. Je to všechno v podstatě úplně stejný. Kromě těch akcí teda k tomu bude přistupovat i pomocí tady těch properties, kde já jsem si to v podstatě tady nadefinoval jako property, to znamená, že já tady třeba v EveryPit context můžu dát cell pattern, a když tady dáme cell Python, a nevím, co tady do něj třeba. Pěkný má. Simulator. Tak, tady vidím, že se to přehodilo na Dominika. Tabulku jsem chtěl, přijde na řadu. Zase ještě podívám, jsem tady nechtěl mluvit ještě o něčím jiným. Ne, tak. Jo, ještě jsem chtěl mluvit o něčím jiným. Tak. Jsou dvě možnosti, jak vůbec navrhnout to samotné rozhraní jako z hlediska té navigace. Jo? Buď to máme teda jakoby, jako tomu říká hierarchický rozhraní, to znamená, máme třeba nějaká tlačítka, tím tlačítkem se dostaneme na další obrazovku, tam bude seznam nějakých věcí a z toho se dostaneme do detailu. Takový ten klasický master detail model. A nebo druhá varianta je page based, tomu říká Apple, a to takže zapneme aplikaci a máme tam jakoby několik rovnocenných kontrolerů, který můžeme mezi sebou swipovat. Takže jako tab bar dává klasicky víceméně, ano. Já to tady ukážu. Tak jestli tam dáme druhý kontroler, na jednu máme button a na druhý bude switch. Stačí takhle jenom mezi sebou udělat jakoby segway a dát tam next page. A když to teďka zapneme, tak už se nám v podstatě vytvoří ten page kontroler. Tak a vidíme, že můžeme takhle mezi nima swipovat a mít dvě obrazovky. No. Tak to je jenom ukázka toho page based. Další možností, jak se teda v tom klíčku vůbec pohybovat, tak je jednak pušování kontrolerů, což je takový to klasický, že prostě přejdete na další screen, master detail, anebo prezentace modálního kontroleru. Je to úplně stejné jak na iOSu. Myslím, že není potřeba tady asi ukazovat. Jednak to je i z toho, je to přes interface builder, a nebo to je udat i z kódu. Tady můžu dát na ten button. Tohle a řeknu, že to bude push a nebo modál. Stejně tak bych to mohl udělat tady v tom interface kontroleru, tady říct self push controller with name. Teď se teda zeptám, ano? Asi době, protože toho zrovna nevím, a jaký je rozdíl tady mezi teda tím modálem a tím... Jo, tak já to můžu ukázat, za tolik času nezabere. Dáme si tam zase ten switch a ještě si sem dáme hezky vidět nějaký tulek. Jo, to mi Dominik výborně nahrál. Jak jsem tady mluvil o té hierarchické struktuře nebo o tom page-based modelu, tak tyhle dva modely v podstatě nejde
nejde kombinovat. Jo? Protože teď, když tady zmáčknu, tak se udělá takhle push a zpátky pop. Jo? A pochopitelně na těch hodinkách, stejně jako v iOSu, funguje takový to back gesture. Jo? To znamená, já táhnu zleva a přitáhnu si zpátky tu obrazovku předtím. Jo? Ono to technicky jde. Vy tam můžete dát page-based a potom z toho page-based dělat push. No ale potom vy se chcete jako vrátit zpátky tímhle gestem, ale ono vám to zároveň jako se snaží hýbat v tom page view. Jo? Takže se to bije proti sobě, takže to vlastně používat nejde. A Apple to i v dokumentaci píše, že není dobrý to používat. Takže tohle je takový ten klasický switch, teda push. A teďka to, jo, můžeme to předtím takhle. Když dáme modál. A modál nám vyjede ze spoda jako klasický modál. Tady mi teda přijde akorát trošku matoucí, že tady si myslím, že to back gesture nefunguje. Že tady se jako nedostanu back. A teď jako z hlediska návrhu uživatelského rozhraní, který jste určitě mnozí z vás měli tady ve škole, tak jako jak se dostanu zpátky? Sjedu jako dolů zase. Sjedu dolů, já si myslím, že ne. Ne, nesjedu. Jo? Zmáčknu na to ahoj, ono se to jako... Jo, s máškama titulek tý obrazovky, to mě nevím. Asi nenapadlo. No, právě. A jak je to teda rozdíl, nebo jako u toho iPhoneu to dává smysl, a tady nevidím furt ten rozdíl. Akorát teda je opřejmě to zprávo nebo ze spoda, ale jako... Tímhle s tím modelem se dá právě jako breakout ten page-based model, jo? Já nevím, jak moc dobře to jako vysvětlit. Při tom page-based modelu nemůžu udělat push, jo, protože se to právě bije s tím zpětným gestem, ale modelu udělat můžu. Jo? No, tak jo. Takže jako k tomhle tomu se to asi jako dá někdy využít. Tak, to je asi takhle z tohohle všechno. A teď se teda vrhneme na tu tabulku. A tam si se ta tabulka. Tak. A co vidíme, že je stejný, tak se nám tady vytvořil v tabulce ty, jak se to mi říká teďka, ten v tabulce to pro ten vzor. Jo, ano, tak, pro to tady buňka, to jsem měl na mysli. Který si tam můžeme udělat víc? Můžeme si udělat takhle dvě, uděláme si zatím jednu. Všimněte si, že tady není žádná table view cell, nějaká buňka, ale to table row controller. Tady opět zase nemůžeme sáhnout přímo na tu buňku, ale zase šaháme na nějaký prostě proxy object. Tu buňku si tady nastavujeme, dáme si do ní nějaký image, nevím, jak si bude taková horizontální, tak dáme si do toho label. Nemůžeme jen pozadí, to by vypadá strašně blbě, ale nevadí, tady. Máme takhle prostě nadefinovanou nějakou vzorovou buňku. Teďka, abychom to mohli naplnit datama, tak si teda musíme udělat nějaký ten row controller, něco, co nám bude tu buňku zastupovat, něco přes, co budeme jako by k té buňce přistupovat. Není to tady žádná teda přímo určená třída, je to prostě obyčejný NS object. To znamená, že máme spec controller. Stejně jako vždycky tady tu model controller nastavíme custom třídu, model controller, a když si teďka dáme tady ten assistant editor, tak to nevíme nic. Budeme mít poradní, kde mám chybu. Poradní, protože jste povídázný. Máme low controller a nevidím ho tady dole. A nevím, proč. Máš přidání do toho projektu. Jo, mám. Ty máš tam to mohli ještě? To mám to mohli, tak to mohli ještě. Tak
uděláme takhle. To nevážím o těch chybů ty, že jo? To... Asi jo, no. Ono by se mi to nefungovala nikdy a nikdy potom tím tam nebude. Ono by to tady mělo samozřejmě napovědět. Tady teda ten obrázek necháme být a natáhneme si sympany na tom. Vím, že je to label. Asi se to skonektuji. A už vím. Tady je taková dobrá věc. Apple, jak vytvoří MS Object, tak jsem kada Foundation. Takový to klasický, co se tam dá, když se vytvoří MS Object, ale my tady tohle vůbec nepotřebujeme. My tady potřebujeme především náš očky, že jo. Aby jsme vůbec jako věděli, co tohle z těch klasy znamená. Teď už dost možná totiž ten automatik tam taky jako bude, no. Tak to bylo ono. Už aspoň o čem tady. Zde to nefunguje. No teď už to funguje. No, tak to no, je naší chybou. Často to nefunguje, tak. Tak teďka, jak teda tu tabulku naplníme datama, je to úplně jiný způsob, než je právě na iOSu, kde se to řeší delegátem, kde vlastně ta tabulka se zobrazí. A ve chvíli toho zobrazení se vás v podstatě zeptá, hele kontrolere, dej mi buňku, kterou mám zobrazit na tomhle tom indexu. Dej mi buňku, kterou mám zobrazit na dalším indexu. A takhle si řekne o každou buňku. Takhle to nefunguje, už jen z toho důvodu, že ty hodinky by se z toho zvláznily, z té komunikace, že jo? A nepočítá se tady ani s žádným dekivováním, kdo víte, o čem mluvím. Takže tady to funguje tak, že tady v této init metodě já tu tabulku celou naplním. A hotovo. Funguje to tak, že řeknu, jo, neřeknu nic, protože nemám tu tabulku. Já se možná pouštím někam, co možná opět tady jako nestihne. Takže já to zkusím nějak jako zrychlit. Nemáš to v tom autofestu právě? Mám to v tom autofestu, no, ale tam ještě se spoustou kódů a je to úplně spoustu. Je to zpracený. Asi jo, já budu ukazovat ten kód toho autofestu, tady se vystává někam, co by mi trvalo dobrých jako čtvrt hodiny, to už by nám pak nezbyl čas na nic dalšího. Takže... Já ukážu to pak v tom autofestu, to bude na dobrý, takže takhle v podstatě to je víceméně celý. Já tady v tomhle s tom interface kontroleru můžu psát úplně jakýkoliv kód. Jo, není to o tom, že tady jenom nastavuju nějaký ujíčko, můžu tam mít jakoukoliv logiku, cokoliv si vymyslím. Je to obyčejný Objective-C kód, který běží prostě na iPhone. Jo. Takže tam může být opravdu úplně cokoliv. Tam nejsme těma hodinkama žádným způsobem omezení. Nějaký dotazy k tomuhle jako základu toho programování, nebo jestli něčemu třeba nerozumíte, nebo tak. Půlka už určitě nerozumí jako vůbec ničemu, co tady celou mluvím teda. Trik je vždycky v tom, jako zeptej se, kdo tomu rozumí? Co kdo tomu rozumí, no to je určitě dobrý. No, tak to je dobrý. To je dobrý. No, vypadá to daleko víc pozitivní. Tak jo, tak v tom případě já tady teda zavřu tohle z toho hloupý demo. A já si teda představím, ukážem vám ten Outfest. Outfest je projekt, který vlastně s náma táhne od začátku vzniku vlastně firmy Eki. Vlastně je to takový náš jako jediný produkt, je to náš projekt, který vlastně vyvíjíme od začátku až vlastně do teď. A nabízíme ho festivalům, konferencím a festivalům to jak hudebním, tak filmovým. Tady právě třeba je ukázka nejnovějšího festivalu, je to vlastně, nebo vlastně ta aplikace, je teda krabicová aplikace k tomu, že si jakýkoliv festival nebo konference může velice rychle za minimální náklady udělat krásnou aplikaci na míru. Tady to je teďka poslední nebo nejnovější festival, který teďka v produkci zítra začíná. Je to Festival akademických filmů Olomouc. Už 50. ročník, jestli se nepletu. A ty už vlastně loni měli první svoji apku, letos mají druhou. Tohle je vlastně nová verze toho Upforfestu. No a tím, že vlastně je to takový náš jako projekt, tak si ho dost jako vypláme a dáváme se na něm vždycky hodně záležet, protože je to pro nás především nějaký promo. Jo? Je to něco, čím se vlastně prezentujeme i mimo úplně naše běžné klienty, protože se k
těm aplikacím může dostat kdokoliv, jakýkoliv návštěvník toho festivalu, takže je to taková naše srdeční záležitost. A právě proto, když vyšly hodinky, tak jsme si říkali, no, k čemu se ty hodinky tak dají použít. Určitě každý bude chtít dělat aplikaci na hodinky, přestože to nebude mít vůbec smysl. A upřímně u 90% měli ještě víc aplikací, které jsme za ty tři roky kolik dělali, tak mi to ten smysl opravdu moc jako nedává. Ale tady mi to ten smysl dává, protože představte si, jste někde na festivalu a chcete se rychle kouknout, nebo na konferenci, chcete se rychle kouknout, teďka skončila tahle ta přednáška, kam mám jít dál, takhle se kouknu, zapnu si ten Glance a vidím, další přednáška je za čtvrt hodiny v místnosti 315, tak mám prostě čase přesunout, nemusím vůbec nic dělat. To samé nějaké věci, co bude dál ukazovat Honza. To znamená, to byl pro nás takový jako ideální jako start na to, naimplementujeme první Watchkit appku a rovnou do našeho produktu budeme mít možnost vlastně se na tom ten Watchkit naučit a zároveň vlastně vyprodukovat opravdu něco i užitečného snad pro ty lidi. Ta aplikace je jinak samozřejmě asi standardní, co byste od aplikace pro filmový festival čekali. S tím, že vlastně opravdu podporuje nějaký seznam nadcházejících událostí, seznam všech událostí, krátkou timeline, novinky, informace a ještě něco tam je, mapa která teda může být obrázková, nebo když si zadej nějaký body ty festivaly, tak například těch filmových, kde máte nějaký kinosály různě po městě, tak to, tam se to hodí. Jestli jste náhodou viděli teďka aplikaci Fabio Festu, tak je velice podobná, ale není to ta naše. Asi je to nějaká náhoda, ale jinak vypadá úplně stejně. A dál, že si předám slovo Honzovi, který tu aplikaci jak si představí. Jenom na obhaju toho Fabio Festu trošku, jako jo, abychom tady jako nenadávali, tak ono zase v té aplikaci nic moc jiného být nemůže. Jo. To není moc prostě. Ale vzhledově. Ale jako, no je pravda. Obsah je jasný. Jo, ale samozřejmě nevymyslíte do festivalové aplikace nic jiného než timeline, seznam, nějaký oblíbený a tak dále. To je samozřejmě jasný. Tak já se teda budu věnovat spíš těm hodinkám, tady ten vnitřek té aplikace, kvůli tomu tady asi jako dneska nejsme. Já vám tady tu aplikaci pustím, ať vidíme, jak vypadá. Doufám, že ještě četím, to šlo. V té aplikaci jsme přemýšleli, co do ní teda jako vůbec vlastně dát, co ty uživatelé na těch hodinkách budou chtít vidět. Brali jsme v potaz nějakou dílku té standardní jako interakce s těma hodinkama. Když mi dám telefon, tak s ním většinou dělám třeba v řádu minut, jo, nebo tak, chci si tam přečíst něco většího, přečíst si popisek, prolínout si obrázky, kouknout na mapu a takhle. Na těch hodinkách, tak s těma většinou chci interagovat jako co nejkratší čas, že? Jednak mi to zaměstnává obě dvě ruce, tak tam asi jako nebudu matlat, na malém displeji si něco číst. Chci tam vidět jenom nějakou krátkou, rychlou informaci. Proto jsme zvolili v podstatě to, co v té mateřské aplikace máme tady na homescreeně. Tady ten z ty upcoming events. Zřejmě si nebudu chtít vybírat film, na který půjdu, ale chci vidět, co teďka jako někde dávají. K tomu výběru použiju spíš tu aplikaci. Proto tady na té hlavní a v podstatě jediné obrazovce vidíme ten seznam nadcházejících aplikací. Je to tady rozdělení také do sekcí po dnech. A tady ten z ty indikátory, jak vidíte, tak to je v podstatě čas, v jaké fázi teďka ten aktuální film je. To, co tady teďka je, no, tak to jsou demo data samozřejmě. No, je to ten čas začátku plus půl hodina, no, takže teďka tolik filmů opravdu neběží, ale jinak by tam nebylo vůbec vidět nic, protože začíná zítra. Když na to kliknu, tak samozřejmě to není jenom takový obrazovka s filmama, kliknu na to a dostanu se tedy jako do detailu, možná. Tak. Přece jenom, sice je tady teda ten dlouhý text, což jsem říkal, že se mi nikdy nebude chtít číst, ale pořád si myslím, že tam existuje taková ta situace, že já tady vidím nějaký název filmu, ale podle toho názvu si to třeba nemusím pamatovat, jo? Tak jsem si třeba zafixoval ten obrázek, vidím tady, kdy se to promítá, kde, a případně si tady přečtu nějakých prvních pár věcí toho popisku. Tady můžu i vidět, že to mám naplánovaný jako své oblíbený. A
pokud to chci z těch oblíbených vyndat, nebo to tam dát, tak si můžu takhle vyvolat to kontextový menu tím force touchem a přidat to nebo odebrat to z oblíbených. No, teďka to odstraním, možná nám to zmizí. To je tady z toho důvodu, že ještě na týhle domovské obrazovce, když zase udělám ten force touch, tak to jde takhle vyfiltrovat. No, buď tam mám všechny, anebo jenom ty, které já jsem si v telefonu označil. A mám tady jenom tyhle dvě, které mám teda označený. No, tady v tom telefonu je to vidět taky. Tak, to je víceméně všechno, co ta aplikace takhle umí. Má teda dvě možnosti, takhle zobrazení těch nadcházejících událostí a ten detail toho filmu. Tak LANC interface tu máme navrženou, ale ještě jo, tady dotaz. Já se možná rychle jenom zeptám, vstupní otázka. Když se scrolluje, proč vpravo nahoře ten scrollbar je jenom tak krátký? Je to kvůli tomu Digital Crownu nebo? Jo, to je jo. Prostě takhle, to je takhle udělaný, s tím nemůžeš nic hejbat. Ten tam prostě takhle je. A je přesně v místě, kde je ten Digital Crown, takže... Jo, takže rozhodává. Že to tak je kvůli tomu, ale... Zřejmě jo, ne, ty hodinky jsme neměli, takže jako... Těžko říct, no, ale jako jo, vypadá to, že asi je to opravdu kvůli tomu Digital Crownu, protože je to přesně v tom místě, no. A je to i tak jako zhruba stejně velký, když se na to pokud. Ale teďka ještě jsem se nad tím zamyslel, což možná spoustu vás jako nenapadlo, mi to napadlo až teďka, to v podě hodinkách jako vím tak dlouho. Když jsem jako pravák, tak je to jako v pohodě, že jo, protože mám hodinky na levý ruce a scrolluju si takhle, ale jako levák, mám hodinky takhle a jako mám tam jako přes ruku ty hodinky. Vlastně to je jako dost divný, dělají se vlastně, jo, že nedělají jakoby tu druhou variantu s tím obráceným tím, protože já bych si furt šahal a vlastně bych si tím prstem stejně furt zakrýval půlku displeje. Takže vlastně buď bych si jako levák musel naučit nosit hodinky na levý a scrolloval teda pravou, abych to měl jako praváci, anebo si budu zakrývat teda polovinu displeje, což mě teda napadlo až teďka, ale jako je to fakt. K tomu Digital Crownu jsem chtěl říct právě ještě jednu věc, co jsme tam zapomněli zmínit. Já jsem si říkal, jako, čemu to je tam to scrollovátko, jo, když si to můžu prostě posilovat prstem. No a pak mi v jednom videu byla řečena taková jako zásadní věc, že já mám v podstatě 4 cm displej, takže jak na tam budu scrollovat prstem, tak si budu zakrývat v podstatě celý ten displej, že jo, neuvidím na něj. To takže... si budeš s tím Digital Crownem, když jsi levák. No, takže takhle jako v podstatě scrolluju tím kolečkem vedle a ten obsah tam mám pořád vidět. Tak, a teď teda se mrkneme dovnitř do toho kódu, co se tady vůbec děje. Takhle vypadá celý náš storyboard. Není to nic obrovského. Tady v podstatě tohle je ta původní obrazovka. Tam můžeme vidět jenom tady to menu, ve kterém mám teda nadefinovaný tyhle dvě tlačítka. Ty ani v tom storyboardu tady nejsou nějak vidět. Jsou jenom nastavený tady, že tam mají title all, schedule. A tady nějaký custom obrázky do toho, to jsou ty obrázky těch kalendářů tam. Potom jediné, co tady na těch obrazovce je, tak je v podstatě dlouhá tabulka, ve které máme nadefinované dvě ty buňky. Jedna z nich je, já jsem s tím nějak zapnutý. Tady můžete vidět, že to mám vlastně dva druhy buněk. Jedna buňka je tady ten titulek, nebo ten titulek té sekce, a pak ta většiná buňka. Titulek má prostě v sobě jenom label, samozřejmě, teď nějaký grupy, už nevím proč. A ten druhý, tak má v sobě takhle soustavu grup. A tady bych právě ukázal takový trik s tím buňčkem. Tady tenhle ten tahle ta věc vlevo, tak to je v podstatě indikátor té stage nebo toho kina, kde se to hraje. Každý to kino, jak jste si mohli všimnout tady v té timeline, tak v podstatě každý kino má svůj barvy. No? Ty barvičky jsou vidět i tady, když dám ten detail, tak tady vidíte, že je to hnědý, že je to tady v nějakém konkrétním kině. Je to i tady na home screeně u těch filmů. Ty barvičky to v podstatě tu stage provází skrz tu aplikaci a jsou je tady. Takovýhle view tady v podstatě jako nejde udělat, protože co byste tam jako dali, že jo? Co tady máme za možnosti? Tady jako napnu, tak group tam jako asi nedám, že jo? Co bych do té grupy dával. Table, obrázek to není, separátor to taky není, tlačítko to taky není. Jo? V podstatě já nemám žádný takový obecný view, který bych tam jenom dal a dal tam jeho barvu. Jo? Takže tady jsem myslel takový hack, že tam dám obrázek a
a ten obrázek v podstatě tam... Vysvětli ten obrázek, který jako vygenerují z kódu, že jo? Jsem to nejde, ale to je. Jo, já to ukážu tady. Neukážu v kódu, tak mám spolu. No zkrátka nedávám tam obrázek, který bych měl někde jako v nějakém katalogu, ale v kódu si vyrobím obrázek o velikosti 1x1 a pak ho roztáhnu tady do tohoto prostoru a vytvoří mi to tady ten indikátor. Tam nemůžeš dělat prázdnou důlku a ty tu dát pozadí jakoby, a dát tý šíčku, když jsi říkal, že může mít pozadí. Výborně, to by možná... Zase tím letím. To by možná šlo, ano. Na to bys to viděl teďka po prvním životě, vej. No, ale tak. Takže to jako, jde to spoustou jako fakt způsobů, jo. A potom je ta grupa je jakoby flexi. Ona může mít fixed size. Může? Může, může taky. Jo, má, Marek má pravdu, jako. Jo, jde to udělat i takhle. V podstatě výběrem tabulky, což se děje tady v tom interface kontroleru, kde máme bitselect row, tak se tady vypušne kontroler, předá se mu ta konkrétní událost a zobrazí se teda detail události. Na ten, když se podíváme na ten detail události, tak tady je zajímavé, že se mi text překrývá přes obrázek, což jako z toho, jak jsem tady povídal, tak zase se zdáleně může zdát, že to nejde. Ale je to udělané jako grupa, která má na svém pozadí obrázek, což jde, a v té grupě je daný text. No, takže když se podíváme, tak takhle. Máme grupu, nahoře mám prázdný obrázek, což mi v podstatě tvoří ze zhora nějaký margin, jo, nějaký posunutí ze zhora. A pod tím mám takhle session name, to znamená název té události, a na pozadí celé té grupy potom v kódu dávám ten obrázek. No. Takže prostě takovou nějakou chytrou kombinací, stejně třeba jak vymyslel Marek s tou grupou, tak prostě různýma takovýma kombinacema jde dělat prakticky skoro všechno. Tak, to je asi takhle k těm nějakým trikům v tom míčku. Tady jenom ukážu ještě teda pí tabulce, kterou jsem tam přeskočil. Je to tak, že tady nadefinuju nějaký typy těch buněk. Řeknu, že na indexu 1 to bude section row, na dalších indexech to bude session row a takhle si vlastně nadefinuju všechny ty typy těch buněk a pak je tady nějakým zrovna trošičku složitějším forcyklu napojím datama. Najdu tady ten row controller, dám do něj nějaký čas, nějaký obrázek, jo, a napojím to teda datama. Stávám ještě vnímat. Jak jste si všimli, tak jsou to data v podstatě úplně stejný. To, co se nám zobrazuje pochopitelně tady v tom seznamu a to, co se nám zobrazuje tady. I přesto, že jsou to v podstatě úplně oddělený aplikace. To se řeší pomocí application groups. Je to tady jeden z těch možnostech té aplikace, tak tady když zaškrtneme app groups a dáme tomu tady stejný identifikátor. Tady máme nějaký app for event dev. Tady těm hodinkám jsem dal stejný identifikátor, oni jsou v jedné v podstatě skupině aplikací a můžou spolu sdílet nějaký prostě bundle, nějaký prostor. Ten zásadní trik potom spočívá tady v tomhle, kde já v podstatě tu databázi neberu z nějakého svého bundlu, ale beru z nějakého toho společného kontejneru s tímhle tím identifikátorem. No, takže tím zařídím, že můžou ty dvě v podstatě oddělené aplikace, ta extension, to rozšíření a ta mateřská aplikace šáhat do jednoho prostoru. Stejně tak tam můžu sdílet i NS User Defaults. No, kdo znáte NS. Tak to taky můžou být právě z té sdílení v grupě. Tak, to je asi tak nějak jako všechno, co je v tom zajímavý, zbytek je prostě jenom hloupý jako kódování, obyčejně jako je na NOSu. Nic asi zajímavějšího k těm hodinkám konkrétně takhle v tom kódu asi nemám. Tak jestli máte asi nějaký dotazy k tomuhle tomu? Nikoho nic nezajímá? Pochopili jste teda aspoň jako trošku, jako o čem tady mluvím? Zeptám se, jak mluvím, kdo tomu rozuměl?
výborně, paráda. Tak to mám radost. Tak, v tom případě já tady takhle hodím. Máš takhle závěrečný slide. Poděkuji vám za pozornost. Doufám, že se vám to líbilo, že vám to bylo k něčemu aspoň prospěšný. A tady máte teda odkazy na web, na ten náš projekt Up4Fest. Máme i jeho verzi pro konference, jmenuje se to Up4Con, takže tohle jsou ty dva weby. No a najdete nás na stránkách eki.cz a případně i na Facebooku, možná na Twitteru snad. Takže to je asi všechno, takže vám děkuji za pozornost. Ještě tady předám teda slovo Martinovi, který tady zakončí. Píšeme taky blog, takže se propojit stává na sociálních sítích, kde se tam s předstihem dozvědět spoustu zajímavého dřív než ostatní. A pokud vás neprogramátorů tady je víc a pokud vás to trošku zaujalo, tak doporučuji, pokud jste na bakaláři, tak máme bakalářský předmět BIOS, který si můžete zapsat, je volitelný, může tam se zapsat víceméně kdokoliv, otevírá se v zimním semestru a v letním semestru pro magistry už pokročilej kurz MIT iOS. Jo? Takže tam se s náma můžete potkat. Ty aplikace pro iOS, ten vůbec mobilní aplikace jsou hodně v kurzu, takže doporučuji, určitě se v tom světě nestratíte. A jak jsem avizoval, budeme rádi za jakýkoliv feedback na tuto přednášku, cokoliv dalšího by zajímalo. A pokud ještě nechcete domů, tak se přesouváme do NTK, kde si můžete s námi dát pivo. Jo? Takže budeme rádi, když se tam někdo stavíte třeba jen na chvilku a něco vám řeknete k této přednášce, že jsme to nedělali zbytečně, nebo jestli vám to nechci dovolit. K těm předmětům ještě bych jenom řekl, je to vedený takhle v podobným duchu. Vede to Dominik, mám ten předmět za sebou, je to fajn, přijďte tam. Můžu jedině doporučit ze svých vlastní zkušeností. Když se koukneme do ankety, tak ten předmět má hodně dobrý hodnocení, což nás těší a budem rádi, pokud se tam ukáže nějaký vytvářek. Si Dominik něco závěre. Tak jo, to je všechno a do štěvé.